Dobrý večer. Good evening. Rád vás zase všechny vidím. I am happy to see you. And it says, it is already Sabbath, right? Yes. So we can say, Pusinanu Sabotu. Happy Sabbath. So, well, it's great to be here again. Je skvělé být zase tady. Thank you for coming tonight. Díky, že jste přišli dnes večer. I guess most of the faces I remember. Myslím, že většinu těch tváří si už docela pamatuju. And I can say it's always a pleasure for me to come to Czech. A je skvělé, a jsem velice rád, že mohu zase přijet do Česka. Now, tonight we want to start our little campaign. Dnes večer chceme začít naši krátkou sérii. Where it says World at the End of Time. Která se jmenuje Svět na konci času. And what happens next? A co se bude dít dál? So tonight our topic will be a very actual topic. Dnes večer to bude velmi aktuální téma. We speak about biblical vaccine. Budeme hovořit o biblické vakcíně. I mean maybe you know already there are no vaccinations in the Bible. A možná víte, že v Bibli se o očkování nemluví. But there are some principles we can find. Ale jsou tu nějaké principy, které můžeme následovat. And this is a kind of topic that in the last months a lot of people in the world have studied very deeply. A jsou to témata, která mnozí lidé ve světě v poslední době hodně studovali. Okay. Yeah. Better? So, yeah, should be better. Thanks. Okay. Tak snad nás bude lépe slyšet. Okay, maybe. Should we this way? Yeah. Okay. So now, as you know, there you will not find the word vaccination in the Bible. Slovo očkování v Bibli nenajdete. But right now there still some countries they make this vaccination how's it called compulsory. Ale pořád jsou ve světě země, které prosazují povinná očkování proti různým nemocem. I mean at least in the medical sector. A hlavně se to týká lidí, kteří pracují ve zdravotnictví. And maybe if you guess it can be difficult for some Christians. A to může být problém třeba pro mnohé křesťany. And tonight you want to speak about this topic. A dnes večer budem o tomto hovořit. So what is the problem? Tedy co je za problém? And just let me say before we start. A dovolte mi říct, než vůbec začneme. I don't want to praise vaccinations. Nechci tady vyvěšovat očkování. And I don't want to demonize. A nechci ho také nějakým způsobem schazovat nebo demonizovat. Just I will give you an example. Dám malý příklad. The vaccination against rabies is the only vaccination or the only medical treatment against rabies we have. Očkování proti vzteklině je v podstatě jediná, můžeme říct, léčba nebo postup, který proti této nemoci známe. What you see here on the screen? To, co vidíte tady před vámi, this is the places where you have high rabies rates. Ty červeně vyznačené oblasti nebo země, části kontinentu, to je oblast nebo to jsou oblasti s vysokým výskytem vztekliny. Or very very low one like in Czech Republic. A když se podíváte na Českou republiku, je to poměrně nízký výskyt. Ta but, světlá barva. But if you've been bitten by an animal with is rabies infected. Ale když vás kousne nějaké zvíře, které má vzteklinu. And you are not vaccinated against this. A nejste očkováni. You have only 24 hours left to get a vaccination. Máte maximálně 24 hodin, abyste se nechali naočkovat. Otherwise you will die for sure. Jinak v podstatě máte jistou smrt. It takes a few months till death. But there's no cure against it. Je to nějaká doba, může to trvat i několik měsíců, ale vzteklinu neumíme léčit. So this is why I said I will not judge vaccinations in general. Proto jsem říkal, že nebudu schazovat očkování jako takové a nebudu se proti němu stavět. They can be helpful. Protože jsou situace, kdy může pomoct. But I want to speak tonight a little bit about this topic because I wanted people help to understand Christians.
A já bych chtěl, aby tomu porozuměli křesťané, aby to chápali ostatní lidé. And even there, some Christians decided for vaccinations, some decided against. Někteří křesťané se rozhodli pro nebo proti očkování. I mean, we have the problem in the vaccinations that we do not know what is inside. Problém totiž máme obecně, že nevíme, co všechno v těch dávkách je. It's often a secret. Často je to tajné, tajné přísady. And I guess that none of you, or just maybe a few of you, have an idea what is inside. A možná někteří nemnozí z vás mají nějaký celistvější obraz o tom, co všechno se v takové očkovací dávce nachází. I mean, we have vaccinations against chickenpox. Máme tady vakcínu proti neštovicím, tedy or hepatitis, nebo různým hepatitidám, or COVID-19, a nebo samozřejmě COVID-19. And the problem for a lot of people is what is inside there. A mnozí lidé se ptají, co v tom je. I mean, what we have seen in the past. Co jsme viděli v minulosti. Sorry, this is a very freaky picture. To je takový nebo podobný obrázek, velmi intenzivně koluje po světě. We found, for example, mercury. Že samozřejmě v těch vakcínách se nachází rtuť. Or aluminium. Nebo hliník. And there are some studies they think that it will cause autism. A studie některé dokládají, že tohle to může spustit autismus. So it seems that since the day that we have these vaccines, the diseases will grow. A ten závěr je, že vlastně od té doby aplikace očkovací látky do budoucnosti budou tyhle ty nemoci propukat. But it's difficult to prove this. Je to těžké, ale dokázat. And of course, some of these vaccines have saved life. Samozřejmě některé ty vakcíny v konkrétních případech zachránily život. So you see, it's difficult, huh? Je to těžké. But there's something very special with the new vaccine against COVID-19. Ale ta nová vakcína proti COVID-19 je trošku jiná. I mean, what do we know so far about this vaccine? Co až doteď víme o té vakcíně? We know we have a lot of side effects. Víme o tom, že má poměrně hodně vedlejších účinků. I just show a picture where we calculate. Ukážu vám takový maličký graf, co bylo spočítáno. This is here from the vaccine adverse event reporting system, FAERS. Tohle to je ten graf vychází z takzvaného systému VAERS, což je vlastně reportingový systém vedlejších účinků očkování. So our problem now with these new vaccines on mRNA base. Ty nové vakcíny mRNA jsou jiné. Is that we have no long-term studies. My totiž na ně nemáme žádné dlouhodobé studie. But what we know so far is here's the death. Ale to, co už vidíme tady v té levé části, ten graf s těmi modrými sloupečky, ukazuje úmrtí, počet úmrtí. From 2010 on. Od roku 2010. And we have here different vaccines. A jsou tu různé vakcíny proti různým nemocem. Here is rabies. Tady máme už tu zmiňovanou vzteklinu. Here is typhus. Tady je tyfus. Or is yellow fever here. Žlutá horečka nebo žlutá zimnice, chcete-li. And here's COVID-19. A tady máme COVID-19. And this is people that died very, very close to the vaccination. A to je počet lidí, kteří zemřeli velmi krátce po aplikaci té vakcíny. This is since 2010. Od roku 2010. And I mean, COVID-19 wasn't there in 2010, of course. Ale v roce 2010 tu samozřejmě žádný COVID nebyl. So by example, we have from the adenovirus, we have just one death in 10 years. Z adenoviru tedy máme tady z očkování proti tomu máme jedno úmrtí za 10 let. By vaccination. Tedy z důvodu očkování. From the COVID-19 vaccination, we have just in one year. Ale z COVID-19 očkování pouze za jediný rok. Around 19,000 deaths. Máme tady skoro 19,000 mrtvých. And these on the right side here. Tady vpravo.
This is very serious health case, very serious side effects. To jsou oznámené nebo zdokumentované velmi silné, závažné vedlejší účinky. And the problem that we have now is that we have many, many more side effects and death cases in the new vaccine. A vidíme, že ta nová vakcína přináší mnoho a mnoho velmi závažných vedlejších účinků. And maybe you may understand why some Christians say I'm not with it. A mnozí křesťané si řeknou, tak tohle to nechci. I mean, they have a conscience problem with this. A mají také problém v otázce svědomí. Not only taking it by themselves. Nejenom, že tedy by si to měli nechat aplikovat, but even to give it to other. Ale že by to měli aplikovat jiným, jako zdravotníci. Just maybe you understand. Asi si mě chápete. And if you have a look, now we could say, of course, COVID-19 vaccines has more been given than the others in the last year, of course. A samozřejmě můžete namítnout, že počet lidí, který byl očkován proti COVID-19, je obrovský ve srovnání s očkováním proti ostatním nemocem za ty poslední roky. But we will break it down to cases per 100,000. Ale tak to přepočítejme na počet případů na 100 000 obyvatel. So we can check it. Aby jsme to mohli nějak srovnat. It looks like this then. Pak to vypadá takto. These are the death. Tohle to jsou úmrtí. Per 100,000. Na 100 000 lidí. And these are the heavy side effects. A ten vysoký červený sloupec jsou ty závažné vedlejší účinky. And the blue one is influenza. To modré, to je chřipka. Vaccine. Tedy očkování proti chřipce. And the red one is COVID-19 vaccine. A to červené je COVID-19. And so here we have in the COVID-19 vaccine we have we have 44 times higher death rate. 44 times. To znamená v případu COVID-19 to 44krát víc. And 70 times more serious side effects. A 70krát víc je vedlejších účinků, tedy 44krát více úmrtí a 70krát více těch závažných vedlejších účinků. I mean that means it will not kill you directly, mostly. Tedy v závěr je, že většinou vás to nezabije. But it's something remarkable. Ale je to poměrně znepokojivé číslo. So we need to have it in mind. Je potřeba to tady mít na paměti. So if you decide for a vaccination or not, have this in mind. Ať se rozhodnete nebo rozhodli jste se pro nebo proti, je dobré to mít na paměti. And you know some Christians they have these conscience problems with it. Jak jsem zmiňoval, mnozí křesťané mají problém v otázce svědomí. Because of this verse. Protože si přečetli tento verš. Či snad nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého, který ve vás přebývá a jejž máte od Boha? Nepatříte sami sobě. I mean, if our body is a temple of the Holy Spirit, jestliže naše tělo je chrámem Ducha Svatého, it is God who speaks through our conscience. Pak je to Bůh, který mluví skrze naše svědomí. And it's even easier for us to avoid temptations if our body is healthy. A je pro nás mnohem jednodušší odolávat pokušením, když je naše tělo zdravé. So we should do anything to keep this body as clean and healthy as possible. My bychom tedy měli dělat všechno, co můžeme, abychom udržovali naše tělo čisté a zdravé. If we are always overeaten, if we are overeaten, pokud se přejídáme pravidelně, or eat the wrong things, nebo jíme špatné, nezdravé věci, we're very tired. Cítíme se unavení. And it's difficult for us to pray. A máme třeba i problém se modlit, soustředit se. And if you pray, so our mind is the way our thoughts. A nebo když se modlíme, tak ta naše mysl tak různě bloumá, myslí na něco jiného. And it's difficult for us to hear the voice of God. A samozřejmě máme problém slyšet a vnímat Boží hlas. So we try to keep the body healthy. Takže potřebujeme naše tělo udržovat ve zdravém stavu. Hospodin promluvil k Mojžíšovi a Áronovi. Mluvte k synům Izraele. Ze všech živočichů na zemi smíte jíst tyto. So what we see here is that God even gives some commandments in the Bible. Pán Bůh dává pokyn nebo přikázání, chceme-li, v Bibli. About what we shall eat or not. O tom, co bychom měli jíst a co bychom neměli jíst. Because God wants to take care that we are healthy. Protože Pánu Bohu záleží na tom, abychom byli zdraví.
He wants to use our body. Chce nás v nás přebývat, využívat, používat naše tělo. I mean, he wants to live there. Chce v nás žít. He wants to be in our mind. Chce být v naší mysli. Tak si to hned přečteme. Venku za táborem měj vyhrazené místo, kam budeš chodit na stranu. Ve své výstroji budeš mít kolík. Když si půjdeš ven ulevit, vyhrabeš jim důlek a potom své výkaly přikryješ. I mean, we have certain hygiene commandments in the Bible. Vidíte, že v Bibli máme i hygienické pokyny. I mean, how many of you keep this command? Mimochodem, kdo z vás dodržuje tento pokyn? Really, right? Doopravdy, kdo ho dodržuje? Because our techniques today is improved. náš způsob života se změnil. But if you would settle in the desert, ale když byste se ocitli v té poušti nebo někde venku jinde, this would be the best we could do. Tak toto potom je to nejlepší, co můžete udělat. To avoid diseases coming to the camp. Abyste zabránili šíření bakterií a bacilů do tábora. And you know, God, he takes a lot of chapters in the Bible just to tell Israel how to keep healthy. Na mnoha místech v Bibli najdeme pokyny, velmi praktické hygienické rady pro Izrael. So it must be very serious for him. Tedy Pán Bůh to bral velmi vážně od samého začátku. And that's why Christian often think about how can I keep my body as healthy as possible. A proto i my jako křesťané bychom měli uvažovat nad tím, jak můžeme všemi způsoby dostupnými udržovat naše tělo v čistotě a ve zdraví. And if we, for example, as a country would make a vaccine compulsory. Yes. Yeah. Mm-hmm. A když třeba nějaká země, nějaká vláda vyhlásí povinné očkování, we bring people in a very bad situation. Tak samozřejmě se dostáváme do nedobré situace. Because some of them will say, I'm okay with it, I get vaccinated. Protože mnozí řeknou, já s tím nemám problém, já jsem očkován, už byl, anebo se nechám. And some will say, I cannot. A někteří řeknou, ale já nechci. Maybe I don't trust these vaccinations. Protože třeba nedůvěřuju tomu obsahu té vakcíny. Or I fear the side effects. Nebo vím o těch všech závažných vedlejších účincích. I mean, one will decide this way, the other will decide this way. Někteří lidé se rozhodnou tak, jiní tak. But it must be his own choice. Ale musí to být jejich svobodné rozhodnutí. And then there's a very big problem in this COVID-19 vaccinations. A pak nastává ten problém s těmi vakcínami nebo s tím celým očkováním proti COVID-19. Maybe you have figured out that you need to take them regularly. Protože ten původní nápad byl, že bude potřeba přeočkovávat každý rok. And this is normally that we Seventh-day Adventists would not recommend. A tohle to bychom jako adventisté sedmého dne už nedoporučili. To use regularly medication. Abychom vlastně přijímali pravidelně nějakou deklarovanou léčebnou látku. Yeah. And there's something else. Nebo něco jiného. These new vaccinations of COVID-19 are in a test status. Protože tam je potřeba mít na paměti, že všechny ty vakcíny, které se používají na očkování proti COVID-19, byly schváleny v mimořádném režimu. Nejsou tedy schváleny řádně nikde na světě. And so as a church we have never recommend to make medical tests on healthy persons. A tak jako církev jsme nikdy nedoporučovali, aby křesťané se nechávali vlastně zatáhnout do nějakého testovacího pokusného režimu, kdy se testují vakcíny na lidech. I mean, we have made it in very sick persons. Very sick persons, we would make medical tests to help them. Existují samozřejmě velmi těžce nemocní lidé, kteří se nabídnou k tomu testování, protože nemají co ztratit. If there's someone who has only 3 weeks to live. If there's someone who has only 3 weeks to live. Je někdo, kdo má prognózu 3 týdnů života. We say this could possibly help you. A řeknou mu, podívej, tohle ti může pomoct. We do not know, it's not tested. Nevíme to, ještě to není plně otestováno. But we can use it. Ale můžeš to zkusit. By his decision.
tak je to na rozhodnutí toho člověka. This is very common. To se děje velmi často. But to make this test on fully healthy people is very uncommon. Ale aby byly vakcíny testovány na zdravých lidech, to je neobvyklé. But in any way, we accept the individual decisions as SDAs. Ale samozřejmě respektujeme rozhodnutí každého jednotlivce, každého člena. You know, so a general enforcement of vaccination will bring a lot of people in a very bad situation. Vymáhání nebo vynucování povinného očkování přivádí mnoho lidí do nepříjemné situace. If they are not able to work, nejsou třeba schopni nebo není jim dovoleno pracovat. Or to travel, nebo cestovat. Or to buy or sell, nebo kupovat a prodávat. It can be that they will get the injection against their own will. A mnozí třeba nebo někteří se nechají očkovat proti svému svědomí. Just to keep their privileges. Aby si zachovali aspoň trochu, jak se říká, normální život. Can you believe this? Can you believe this? Věříte tomu? Of course, a lot of people. Ano, takových lidí je řada. This would not be fair if you do something like this. Ale když to udělají, tak to není v pořádku. And here prayer would be the right weapon. A samozřejmě modlitba je velmi důležitá i v této věci, v této otázce. I want to take you several hundred years back in time. Já bych rád, abychom teďka se vydali na cestu časem několik staletí zpět v čase. And we go to the old Babylonian kingdom. A přesuneme se do starobabylonské říše. I mean, remember the story from Daniel and his friends? Pamatujete si příběh Daniela a jeho kamarádů? They were taken captive and moved to Babylon. Oni byli zajati a odvlečeni do Babylona. And it was not their own fault. Nebyla to jejich chyba. And they were now under the dominion of Babylon. A najednou se ocitli v babylonské říši. And Babylon was an impressive empire in these days. Babylon ve své době bylo úžasné království, bohatá říše. It was the capital of the world. Babylon jako město bylo takovým hlavním městem tehdejšího světa. They had the most advanced science and technology. Bylo tam bylo to sídlo nejrozvinutějšího obchodu a vzdělávání a všeho, co jste mohli si přát. And here now, these four young men get trained to be prepared for very high political offices. A ty čtyři mladíci teď jsou vyučováni, aby byli připraveni dostatečně převzít vysoké úřady. So it was under the king Nebuchadnezzar. A to všechno se dělo za doby vlády krále Nebukadnezara. So Nebuchadnezzar was kind of sending them to university. Ten Nabukadnezar je, dejme tomu, řekněme, poslal na vysokou školu, kdybychom to takto řekli. Král jim určil každodenní příděl pokrmů a vína z královského stolu. 3 roky měli být takto vychováváni a po jejich uplynutí měli vstoupit do královských služeb. Mezi vybranými byli i Židé Daniel, Hananiáš, Mišael a Azariáš. So these guys came now to Babylon and they had to study. Ti chlapci tedy jsou v Babyloně a teď mají studovat. And the king Nebuchadnezzar he wants the best for them. A samozřejmě ten král pro ně chce to nejlepší podmínky. And they should have a 3-year training. Měli mít tedy výuku. And they receive new names. A také měli mít stravu a také byli přejmenováni. That's heathen names. Dostali pohanská jména. According to the Babylonian religion. Podle babylonského náboženství. Have a look. Podívejme se na to. Vrchní dvořan je ale přejmenoval. Danielovi dal jméno Baltazar. Hananiášovi Šadrach. Míšaelovi Mešach. A Azariášovi Abednego. Daniel se však rozhodl, že se neposkvrní pokrmy a vínem z královského stolu. Žádal proto vrchního dvořana, aby se těmi věcmi nemusel poskvrňovat. So Daniel was a very faithful young man. Daniel byl velmi věrný mladý muž. Like his friends. Stejně jako jeho přátelé. And the Bible says that Daniel proposed his heart.
That he will not defile himself. On se rozhodl, on se předem rozhodl, že se nebude, jak je tu řečeno, poskvrňovat, znečišťovat těmi pokrmy. Not to defile himself with the wrong food. Aby to špatné jídlo nevkládal do svého těla. He do not want to be disobedient to God. Nechtěl se stavět tímto způsobem proti Bohu. This was a hard test. It was a hard trial or hard test. To byla docela těžká zkouška vzhledem k okolnostem. Because they were in the capital of the world. Byli v tom hlavním městě světa. In literally Babylon. Byli v tom skutečném Babyloně. They received new names. Získali nová jména. According to the Babylonian system. Podle babylonského náboženství. But still in their hearts they say we will not defile the commands of God. Ale v srdci si řekli, ne, my se nebudeme znečišťovat pohanstvím. This must be very, very tough in these days. To muselo v té době, v té situaci být velmi odvážné. I guess it must be as difficult as today. A myslím si, že to bylo srovnatelně obtížné jako dnes. If you ever think by yourself, you want to keep yourself as healthy as Daniel. Když se rozhodnete udržovat své tělo ve zdraví a v čistotě, I mean, this is a great goal. Tak to je samozřejmě skvělý cíl. But it's a hard trial. Ale je to těžké. Because you can have everything in this world. Protože v tomhle světě, tady v této části světa, si můžete dovolit mnoho věcí. I mean, in Czech you can buy whatever you want. Tady v Česku si můžete koupit téměř všechno. You can eat and use whatever you want. Můžete jíst, pít, můžete dělat spoustu věcí, užívat si. It's like in Babylon. Podobně jako v Babyloně. And then to pass by when you go to the shopping street. No, I don't want to eat this. A když potom vlastně na základě toho rozhodnutí vašeho jdete po ulici a říkáte, že tohle nechci, tohle nebudu jíst. I don't want to touch this. Tohle se vůbec nechci dotýkat. I don't want to look at this. Nechci se dívat tamhle na to. This is not easy. To už pak není tak snadné. But that's what Daniel and his friends were doing. Ale to přesně dělali Daniel a jeho přátelé. Tak to se rozhodli. Bůh Danielovi u vrchního dvořana daroval přízeň a náklonost, ale ten mu přesto odpověděl: bojím se svého pána, sám král určil, co máte jíst a pít. Co když uvidí, že vypadáte hůř než vaši vrstevníci? Král by mě kvůli vám připravil o hlavu. It was amazing that God now took care of them. Pán Bůh se o ty čtyři postaral. They tried for themselves their best to keep healthy. Oni chtěli dělat všechno, co mohou, aby byli zdraví. And God saw it. A Pán Bůh to viděl. And God took care. A Pán Bůh se postaral. So he was in a good will in the chief with the chief eunuch. A tady je eunuch. Yeah. Eunuch. Eunuch. Yes. How to spell? Eunuch. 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 Yes. Eunuch. Yes. Thanks. They have in Czech this chief servant. Oh, great. A tady je řečeno, že Bůh daroval přízeň a náklonost toho vrchního dvořana nebo toho hlavního správce nebo kdo to vlastně byl. You know, I guess Daniel had no idea about this. Daniel ale o tomhle nevěděl. But I was sure he was a man of prayer. Ale buďte si jisti, že se modlil. And he just put it into God's loving hands. A všechno tohle to celou tu situaci nepříjemnou odevzdal do Božích svatých rukou. And Daniel, without knowing, a Daniel, aniž by věděl, co se děje, was blessed by God. Byl požehnán Bohem. And he made the surrounding as good as possible for Daniel. A Pán Bůh to okolí jejich tu situaci uspořádal, jak nejlépe to šlo. Because Daniel was true to the highest king. Protože Daniel byl věrný tomu skutečnému králi. Was a good servant. Byl to dobrý služebník. Daniel pak tedy požádal komorníka, kterého Danielovi, Hananiášovi, Mišájelovi a Azariášovi přidělil vrchní dvořan. Zkus to, prosím, s námi na 10 dní. Ať nám dávají k jídlu jen zeleninu a k pití vodu. Potom porovnáš, jak vypadáme my a jak mladíci, kteří jedí z královského stolu. A ráčíš s námi naložit podle toho, co uvidíš. This was a tough test. To byla zkouška. I mean, they just used vegetables and water. Zelenina a voda. Nothing more. Nic jiného. Vegetables and water. Zelenina a voda. And they became very, very healthy. A byli velmi, velmi zdraví.
I mean, have you tried just vegetable and water? Zkusili jste někdy jenom zeleninu a vodu? For 3 years? 3 roky? No buchty? Žádné buchty? This is tough. To je těžké. And do you know what is amazing? A víte, co je skvělé? Daniel's character. Danielův charakter. He didn't judge the other. On nesoudil ostatní. He was just a good example by himself. On prostě byl jenom dobrým příkladem. That's amazing. To je úžasné. I mean, we often judge the people. Velice často máme tendenci posuzovat druhé. But Daniel never. Ale Daniel to nikdy nedělal. He was for himself, he was a good man. Byl tam sám za sebe jako dobrý člověk. And he was faithful. Byl věrný. Even when the tests were hard. I když ta zkouška byla těžká. Komorník jim tady vyhověl a na 10 dní to s nimi zkusil. Po 10 dnech vypadali zdravěji, silněji než všichni mladíci, kteří jedli z královského stolu. Komorník, který odnášel jejich vybrané pokrmy i víno, které měli pít, a nosil jim zeleninu. Pán Bůh se postaral. The chief servant was not a bad guy. Ten komorník, ten hlavní služebník, nebyl špatný člověk. He just couldn't believe that somebody will become healthy just by using vegetables. On jenom nedokázal pochopit, jak je možné, že někdo může zůstat zdravý tím, že jí jenom zeleninu. And he was in danger. He was in danger. A také samozřejmě se vystavil velkému nebezpečí. But God's blessing were on him. Ale na těch mládencích spočinulo Boží požehnání. Because you know, Daniel was not aggressive. Daniel nebyl agresivní. Daniel was and his friends, they were friendly. Daniel se choval přátelsky. They were humble and calm. Byl pokorný. This was their character. To byl jeho charakter. And God's hand was with them. A Pán Bůh byl s ním. This is a good thing that we can learn from it. Tohle to je, myslím, docela důležitá věc, kterou se můžeme od něho naučit. A Bůh ty 4 mládence obdaroval znalostí a pochopením veškerého písemnictví a moudrosti. Daniel kromě toho rozuměl všem viděním a snům. Když uplynula králem stanovená lhůta, po níž měli být předvedeni k němu, přivedl je vrchní dvořan před Nabukadnezara. It's great that we see that because Daniel and his friends were faithful. Daniel a jeho kamarádi byli věrní. And they used the talents that they had. A využívali všechny dary, které měli. God will give them more talents. Pán Bůh jim dal ještě víc. It is the same in our life today. A stejně tak to může fungovat a funguje v našich životech. If you're true and faithful to God. Když jsme věrní a pravdiví k Bohu. Be friendly to the people. A jsme přátelští k ostatním. God will take care. Pán Bůh se postará. And he will give us next talent to use. A dá nám další talenty, další schopnosti. And this talent was for very special reason. A tady tenhle ten dar nebo talent, řekněme, byl pro zvláštní účel. But we see this. Ale k tomu se dostaneme později. Král s nimi hovořil a zjistil, že se nikdo z nich nevyrovná Danielovi, Hananiášovi, Mišaelovi a Azariášovi. A tak byli přijati do královských služeb. Kdykoliv od nich král potřeboval moudrou a rozumnou radu, zjistil, že 10x převyšují všechny věštce a kouzelníky v celém jeho království. Now was the final test. To byla poslední zkouška. It was like your final exam in university. Taková ta závěrečná zkouška ve škole. And it was so an important test. Tak důležitý test, že sám král přišel, aby kladl otázky. Protože král chtěl mít ve svém služebnictvu ty nejlepší služebníky. A mimochodem, Nabukadnezar byl poměrně chytrý a komunikoval s mladými lidmi. Do you know what? The Bible says they were 10 times smarter than all the others. Co jsme tady četli? Oni byli 10x
10krát chytřejší. But 10 times better than whom? Ale pozor, chytřejší než kdo? The students with them. Of course the students, they were with them. Samozřejmě tam v rámci toho té školy můžeme říct byli další studenti s nimi, kteří tam byli vzděláváni. But even better than all the magicians and astrologers. Ale tihleti mládenci byli 10krát chytřejší než ti nejlepší astrologové věštci a jak je to tady zmíněno celého Babylona. These magicians and astrologers were not 15, 16, 17 year old boys. Ale pozor, tihleti babylonští věštci a astrologové, to nebyli nějakcí 15letí kluci. These were wise men. To byli mudrci. 50, 60, 70, 80 years. 50, 60 let i víc. They had a lot of wisdom and experience. Ty měli spoustu zkušeností a spoustu vědomostí. Can you believe that Nebuchadnezzar was quite impressed? A tak určitě pochopíme, že tím byl král Nebukadnezar velmi zaskočen. When he found this young man much better in every science than these great scientists. Když vidí tady ty mladíky, kteří 10krát převyšují jeho mudrce. Well, especially for all the young among us. Especially now for all the young among us. A teď chci promluvit zvlášť k mladým lidem. If you want to be successful in your studies. Jestli chcete být úspěšní ve studiu. Or to reach the goals in life. A dosáhnout nějakých těch plánů, které máte v životě. Be true and faithful to God. Buďte věrní a pravdiví k Pánu Bohu. And he will open the doors for you. A on otevře ty správné dveře pro vás. I guess this is the reason why God has written this in the Bible. A myslím, že je závažný důvod, proč toto je zapsáno v Bibli. I mean, why is it there? Proč to tam je? Is that we might have an understanding about what happened. Abychom chápali to, co se děje. And to use this story to put in our times. A ten příběh můžeme zasadit i do dnešní doby. Because the Babylonian system is still there. Protože ten babylonský systém tu pořád je. And it's a very attractive system. A je to velmi přitažlivý systém. But it's a very dangerous system. Ale velmi nebezpečný systém. And Daniel and his friends, they easily could have fallen there. A Daniel a jeho přátelé tam mohli velmi snadno padnout. But they were true. Ale byli pravdiví. And you know, as Christians, of course, we know the story in the Bible. Samozřejmě jako křesťané známe ten příběh z Bible. And we use this to put it into our own life. Ale jde o toho teď přesadit do dnešní doby. And so laws that we have actually in the world can make huge problems to us. Ty podmínky a zákony, které jsou platí ve světě, nás mohou přivést do velkých problémů. But you know there's a difference between a law that will put pressure on people to be vaccinated. Je rozdíl mezi zákonem, který nutí lidi se nechat očkovat, or forcing someone by violence and nucením, násilným nucením. Tedy je rozdíl mezi zákonem, který to nařizuje, a nucením, nějakým tlakem. We had this in Germany 80 years ago. My jsme tohle měli 80 years. ATS in the Second World War. Mm-hmm. My jsme tohle měli v Německu před 80 lety. The police would come and would take you. Přišla policie, sebrala vás. To make medical tests with you. Aby vás podrobili testům lékařským. And you cannot do anything against it. A nic jste s tím nenadělali. The policeman will hold you. A policie vás zatkla. Anyway, they will give you an injection. A něco do vás píchli. And there's a difference. Tady je rozdíl. Between a law that will force you to do it. Mezi zákonem, který vám něco nařizuje, or people that will do it by violation to you. A nebo mezi těmi, kteří vás donutí něco udělat, co nechcete. In the first case, we can stay faithful on the law of God. V prvním případě můžeme zůstat věrní Božímu zákonu. We can say we will hear on God's word. Rather than on world's commands. A můžeme odpovědět, že Boha je potřeba poslouchat více než lidi. But in the second case, you can do nothing. Ale v tom druhém případě toho moc neuděláte. If you will be forced and vaccinated, budete násilím nějakým způsobem podrobeni něčemu nebo bude do vás aplikována nějaká látka. But you know, here's a wonderful Bible verse. Ale je tu skvělý biblický verš. And I hold on to this. A já ho mám rád. It's in Mark 16, 17. Najdeme ho tady u Marka v 16. kapitole. Ty, kdo uvěří, budou provázet tato znamení. V mém jménu budou vymítat démony, budou mluvit v nových jazycích, budou brát hady a kdyby vypili něco jedovatého,
nijak jim to neublíží. Budou vkládat ruce na nemocné a ti se uzdraví. Já jsem si jistý, že Pán Bůh se o nás v takových situacích postará. Jsem si jistý, že Pán Bůh nenechá své děti umírat nadarmo. Ať už z důvodu očkování, nebo z důvodu šíření nějaké hrozné nemoci. Pán Bůh totiž drží své slovo. Podívejme se na tohle. Hospodin, od tebe odejme každou nemoc. Nevloží na tebe žádnou ze zlých chorob, které jsi poznal v Egyptě, ale postihne jimi všechny, kdo tě nenávidí. You know, it speaks here about the diseases of the Egyptians. Hovoří se tady o nemocech, kterými trpěli staří Egypťané. I mean, Egypt is a world. Egypt, to je svět, to byl svět. And there are a lot of diseases out there. A je tam a bylo tam v minulosti i v současnosti mnoho nemocí. And here very special so cultural diseases that we found in Egypt. A mnoho takzvaných civilizačních nemocí. And I mean we have a lot of serious diseases in the world. Ve světě se setkáte s mnoha a mnoha různými nebezpečnými nemocemi. But if we will stay in God's word, ale když se držíme Božího slova. He promised that he will spare us from these diseases. Pán Bůh tady slibuje, že od nás doslova odejme každou nemoc. So what is his counsel to us? Jaká je jeho rada pro nás? I'm pretty sure every one of you knows it. Já myslím, že to všichni víte. What can we do to get spared out of these diseases? Co udělat, aby na nás platilo toto zaslíbení o tom, že budeme uchráněni od všech nemocí? It is our eight doctors. Our eight doctors. Eight jsou tady ti pomocníci, těch osm lékařů, můžeme říct. You know, I guess you know them. Myslím, že to znáte. But these are typical things to keep us healthy. Ale to jsou ty hlavní body toho, abychom udrželi naše tělo ve zdraví. To improve our immune system. Abychom posílili naš imunitní systém. That our immune system is able to fight against the diseases. Aby náš imunitní systém byl schopen se vypořádat se všemi nemocemi. And again I want to say something. Again. A znovu tady musím něco říct. I don't want to demonize vaccinations. Nechci nějakým způsobem demonizovat očkování. They might have an effect and they might save lives. Může pomoct a může i zachránit život. But I personally think that we should better do something else. Já osobně si ale myslím, že bychom větší pozornost měli věnovat něčemu jinému. If you would have laws to forbid tobacco and alcohol, for example, and hard drugs. Představte si situaci, že bude zákonem zakázáno užívání tabákových výrobků, pití alkoholu, užívání jakýchkoliv drog. We would spare many more lives. Tím by bylo ušetřeno mnoho a mnoho životů. You know how many people are in hospital just because of high blood pressure? Víte, kolik lidí je v nemocnici třeba jenom kvůli vysokému tlaku? It's because of wrong nutrition. Protože se špatně stravují, špatně jedí, špatné věci. Maybe no sports. Vůbec třeba nesportují. Not enough rest. Nemají dostatek odpočinku správného. So it's very typical. Or how many death cases we have because of alcohol? Kolik lidí třeba zemře v důsledku pití alkoholu? That's thousands and thousands every year. To jsou tisíce a tisíce lidí každý rok. If you really want to help people. If you really want to help people, pokud chcete skutečně pomáhat lidem, we should grab this point. Tak je potřeba, abychom se soustředili na tento bod. But our topic tonight is vaccination. Jenže naše téma dnes večer je očkování. And do you know there were former Seventh-day Adventists, our pioneers? Mm-hmm. Ti naši takzvaní průkopníci, ti první adventisté. And they made a very good advice. A vyslovili velmi zajímavou dobrou radu. Maybe you have heard from him. There was a former elder called Wegener. Možná jste o tom slyšeli. Byl to bratr, který se jmenoval Wegener. Maybe one možná of the other knows to jméno znáte, nebo byste ho znát měli. E.J. Wegener, read this. A pojďme si to přečíst. Je to velice zajímavé, co napsal o vakcínách. Dokonalá čistota uvnitř i vně těla je souhrnem péče o zdraví. Čisté jídlo, čistá voda, čerstvý vzduch, dostatek slunečního světla,
pravidelné svalové cvičení a čisté svědomí zaženou jakoukoliv známou nemoc. Dá se říci, že očkování zachránilo mnoho životů. Není pochyb o tom, že posloužilo svému účelu. Vítané je však mezi lidmi, kteří ho považují za snazší cestu, než se udržovat v celkové čistotě. Naplnit své tělo jedovatými látkami za účelem odvrácení smrti je zcela nebiblické a nevědecké. I thought it's very wise. Myslím, že to je velice moudré. I said the vaccines may have a purpose. Jak jsem říkal, očkování může dávat smysl. But there are a lot of people who say I don't want to be keep myself healthy. Je mnoho lidí, kteří říká, já se nechci nějak věnovat tomu té péči o zdraví. So I have to take some drugs and vaccinations. Tak budu radši brát nějaké ty léky a nechám se očkovat. To stay alive. Abych vlastně vůbec zůstal naživu. And he said, this is not the way as that we as Seventh-day Adventists should use this. A tady ten bratr píše, že tohle není ta správná cesta pro adventní křesťany. We should not make a misuse of drugs. Neměli bychom nadužívat léky. But there's a big question among the Seventh-day Adventists. A je velká otázka mezi adventisty. What does Ellen White said about vaccination? Co říká Ellen Whiteová o očkování? I mean, honestly, we have no record from her. Ona o tom nepíše. But there were some people who tell us what she might have done. Ale jsou jiní, kteří napsali něco o tom, co udělala. There's for example her secretary, her former secretary, Rob Robinson. Tady bývalý tajemník bratr Robinson píše a píše někomu jinému a říká toto. Žádáte jednoznačné a stručné informace o tom, co napsala sestra Whiteová o očkování a séru. Na tuto otázku lze odpovědět velmi stručně, protože pokud máme nějaké záznamy, nezmiňovala se o nich v žádném ze svých spisů. Bude vás ale zajímat, že v době, kdy propukla epidemie pravých neštovic, byla ona sama očkována a své pomocníky a spolupracovníky k očkování nabádala. V této situaci sestra Whiteová uznala, že bylo prokázáno, že očkování buď zajistí imunitu vůči pravým neštovicím, nebo značně zmírní průběh nemoci, pokud se člověk nakazí. Uvědomila si také nebezpečí, které hrozí těm, kteří očkování nepodstoupí. So this was a record from one of Mrs. White's secretaries. To je tedy záznam od jednoho z jejich spolupracovníků. He said she herself was vaccinated. On tady píše, že ona sama se nechala očkovat and recommended to others. A doporučovala to ostatní. This is what he remembers. To je to, co si zapamatoval, co zapsal. We cannot say if it's true or not. My to nemůžeme nijak ověřit. But I would ask myself, why shall he lie? Ale já si kladu otázku, proč by lhal, proč by to nebylo pravdivé, ten záznam. A pak si kladu otázku, proč se takto rozhodla. And there is another testimony from her son Willie White. A je tu další svědectví od jejího syna Willieho. Let's read this. Podívejme se na to. Pojďme si to přečíst. V dřívějších časech o tom mluvila jako o něčem nebezpečném a odkazovala na mou vlastní zkušenost. Říkala, že jako dítě jsem byl až do očkování naprosto zdravý. A očkováním bylo mé zdraví značně narušeno. Matka pozorně naslouchala argumentům, že se zlepšily metody očkování. A když nás na našich cestách přivezli do velkého města, kde zuřily neštovice, diskutovalo se o tom, zda bych měl já a moji společníci být očkováni. Nevznesla žádné námitky. Vzhledem k argumentu lékařů, že by to nebylo jen pro naši vlastní bezpečnost, ale pro bezpečnost ostatních, jsme já a moji spolupracovníci byli nakonec očkováni. Willie White says he was among these guys who were vaccinated in these days. On tady píše, že on a jeho spolupracovníci byli očkováni. And he says that afterwards, Ellen White made a distance to vaccination.
A píše, že to bylo v době, kdy ona se distancovala od očkování. So it seems like that she trusted the doctors in the former days. A zdá se tedy, že vložila důvěru do lékařů tehdejší doby. And received the vaccination against the smallpox. A přijala očkování proti neštovicím. For any reason? Z nějakého důvodu. And then she looked at her son Willy. A pak se podívala na svého syna Willyho. And she said he was healthy before. A říká, on byl zdravý předtím. And after the vaccination he has some health problems. A po očkování má najednou zdravotní problémy. And she warned from this. A tak varovala předtím. It is interesting. Je to zajímavé. I mean, we cannot say what would Ellen White say. Nevíme, co Ellen Whiteová přesně řekla. Because she never wrote about it. Ona o tom nikde nepíše. But just from the testimonies that we have, we can say, okay, she got vaccinated. A z těch svědectví, které máme, můžeme říct, ano, byla proti něčemu očkována. But then she warned for it. Ale potom předtím varovala. So we cannot say just by her writings, we cannot promote the vaccinations or defeat it. Nemůžeme na základě jejich spisů buď očkování propagovat anebo odmítat. But as Seventh-day Adventists, we can make so some general terms about health matters. Ale můžeme si jako adventisté nastavit nějaká pravidla péče o zdraví. Just to have an idea what she might have recommend. A můžeme mít také představu o tom, co asi by doporučila a co ne. So we might read some old texts. Podívejme se na nějaké další texty. I'll give the disclaimer here. Tady jenom bych rád uvedl na jednu informaci, že jsou tu citáty z knih, které byly v češtině vydány mnohokrát za posledních 30 let od pádu komunismu, ale vždy pod jiným názvem. Takže když byste chtěli dohledávat ty texty, tak jsme nechali ty odkazy v původním podle původního vydání v angličtině, abyste je podle toho mohli najít, protože podle těch nových a různých názvů v češtině byste to hledali obtížně. To je jenom na vysvětlení, abyste nebyli překvapeni, že to není přeloženo. Shall we read it? Tak si to přečteme. Bezplatné užívání jedovatých látek staví základy obrovského množství nemocí a ještě závažnějšího zla. Když je zachvátí nemoc, mnozí lidé si nedají tu práci s hledáním příčiny své nemoci. Jejich hlavní starostí je zbavit se bolesti a nepříjemností. Uchylují se proto k všelijakým látkám, o jejichž léčivých účincích toho vědí velmi málo. Nebo žádají lékaře o nějaký lék, aby tak potlačili následky svých provinění. Ani jim však nepřijde pomyšlení na změnu svých nezdravých návyků. Pokud nedojde k okamžitému zlepšení zdravotního stavu, lidé zkoušejí další léky a pak další, a tak zlo pokračuje. It goes on. The next slide. Yeah. Ještě to nekončí. Je třeba lidi naučit, že léky neléčí nemoc. Je pravda, že někdy poskytují dočasnou úlevu a zdá se, že se pacient v důsledku jejich užívání zotavuje. Je to proto, že lidské tělo má velikou životní sílu, aby vypudilo jedy a napravilo podmínky, které nemoc způsobily. Zdraví je obnoveno navzdory jedům. Ve většině případů lék však pouze mění formu a místo onemocnění. Často se zdá, že účinek jedu je načas překonán, ale výsledky zůstávají v těle a později působí velké škody. Zajímavé, ta nemoc může ustoupit, ale objeví se někde jinde. A typical problem nowadays. Tohle to je velmi častý problém v dnešní době. I have some pain here. Mám tady nějakou bolest. So I take some drugs against this pain here. Takže proti té bolesti si vezmu lék. And then my kidneys have serious problems.
A najednou třeba mám problém s ledvinama. So I take some drugs against. Takže si vezmu nějaký lék proti nemoci ledvin. Against the kidney problems. Abych se vyléčil z toho. And suddenly I have a liver problem. A najednou se mi to přestěhuje do jater. So I take some drugs against. Takže si vezmu zase jiné léky proti nemocným játrům. It's so easy today in the Western world. To je strašně snadné v dnešním západním světě. You know, Ellen White would not judge all medicines. Ellen Whiteová neodsuzovala medicínu. I mean, we need this medicine and even these hard drugs urgently in our hospitals. Potřebujeme některé ty léky, některé ty velmi silné léky v nemocnicích. But we do not need them much in our doctors' offices in the cities or on the countryside. Ale takové silné léky nepotřebujeme mít v ordinacích praktických lékařů nebo doma. Here we should use natural remedies. My bychom měli se naučit používat přírodní léky. If you have a serious acute problem. Pokud máme opravdu nějaký závažný zdravotní problém. Maybe no heartbeat. Třeba se nám zastaví srdce. Of course in a hospital they would give you drugs. Samozřejmě potřebujeme se dostat do nemocnice, tam nám dají nějaký lék, který by měl zabránit, aby se nám to stalo znovu. Even very strong ones. Může to být nějaký velmi silný lék. To keep you alive. Aby náš život byl zachráněn. It doesn't matter if it will cause a problem in your kidneys. Potom samozřejmě nezáleží až tak na tom, jestli nám to třeba způsobí nějakou bolest ledvin. They will take care later. To se bude řešit později. But if you go to a common doctor in your city, not ale to hospital, když přijdete do ordinace k vašemu lékaři, it would be much better if you would choose for natural remedies. Je lepší se zamyslet a rozhodnout se pro přírodní léky. Do lidského těla bychom neměli vkládat nic, co by za sebou zanechalo dlouhodobý špatný vliv. Nesnažte se překonávat obtíže zvyšováním zátěže, podáváním jedovatých léků. Každá škodlivá látka vložená do lidského těla, ať už na předpis lékařů nebo rozhodnutím samotného pacienta, způsobuje škody na lidském organismu a v důsledku toho poškozuje celé tělo. I mean, all the medications will bring disorder to your body. Každý ten lék něco ve vašem těle udělá špatně. And medicine might be needed. Ale můžete potřebovat nějaký lék. Ale smyslem tady těchto pokynů je, abychom se těm lékům vyhýbali, co to jde. Umělé léky mají vždy tendenci narušovat a ničit životní sílu. So we urgently need our vital forces. My potřebujeme, nutně potřebujeme naši životní sílu. I mean, our body is a temple of the Holy Spirit. Naše tělo je chrámem Ducha Svatého. If there is total disorder, a pokud je v rozpadu a rozkladu, it will be very difficult for us to stay in connection with God. Tak je pro nás velmi obtížné zůstat ve spojení s Bohem. Do you know that there are some religions in the past that used drugs to get in contact with demons? A víte o tom, že v minulosti a i dnes existují náboženství, kde ti účastníci užívají drogy, aby se dostali do spojení s démony? They drink things or they smoke things. Buď kouří něco, pijí něco. Will bring the body in disorder. Aby v tom těle nastaly takové podmínky, které jsou zcela jiné od zdraví. To be open for demonic influence. Aby otevřeli své tělo a mysl vlivu démonů. And close to the Spirit of God. A zavřeli se tak Duchu Božímu. That's what so native religions often do. To jsou mnohé takzvané přírodní náboženství. And this is a very serious problem. A to je velký problém. So if we find ourselves in this case that we daily need drugs. Jestliže se dostaneme do situace, že každý den potřebujeme brát nějaké ty pilulky. We should try so slowly by slowly to get rid of them. Je potřeba se zastavit, zamyslet, jak se těch pilulek zase postupně zbavit. Boží služebníci by neměli užívat léky, o kterých vědí, že zanechávají škodlivé následky na lidské tělo, i když zmírňují současné utrpení. Každý jedovatý přípravek v rostlinné a minerální říši, přijatý do těla, zanechá svůj ničivý vliv, zasáhne játra a plíce a celkově uškodí lidskému tělu.
Užívání léku je, jak je obecně praktikováno, je prokletím. Vyhýbejte se umělým lékům. Používejte je stále méně a více se spolehněte na hygienické návyky. Příroda pak odpoví božím lékařům, kterými jsou čistý vzduch, čistá voda, správné cvičení a čisté svědomí. Ti, kdo setrvají u pití čaje, kávy a konzumace masa, pocítí potřebu užívání léků. Mnozí se však mohli uzdravit bez jediné tabletky léku, pokud by dodržovali zákony zdraví. Umělé léky máme užívat jen velmi zřídka. This is great, how God is doing this. To je skvělé, jak to Pán Bůh nechal zapsat. I mean, this is true still today. A je to pravdivé dnes a bylo to pravdivé i tehdy. There are a lot of things in nature they want to help us. Mnoho přírodních látek nám může pomoct. So vegetables, fruits, nuts, seeds. Ať jsou to ořechy, zelenina, ovoce. To build our body up. Abychom naše tělo budovali. I mean, there can be a case in your life that you have to take some medicine. Může nastat nějaká situace ve vašem životě, kdy potřebujete nějaký konkrétní lék. But I mean, as SDAs, we highly recommend only low usage. Ale doporučujeme obecně jako adventisté ty léky používat co nejméně a v co nejmenším množství. And gradual degradation. A pokud nějaké užíváme, najít způsob, jak je postupně vysadit. To improve our immune system. Aby náš imunitní systém byl posílen. You know, we try to get rid of a lot of bad bacteria or viruses. My se snažíme zbavit se a potlačit různé bakterie a viry. And so we train our immune system. Tak vlastně náš imunitní systém cvičíme a posilujeme. And we try to keep it strong. A náš systém imunitní potom je silný. This is a system that God has given us. To je systém, který nám Pán Bůh dal. And this immune system is amazing. A ten imunitní systém je prostě skvělý. Doesn't matter what is to come, the immune system will give a reaction. To je jedno, co do toho našeho těla vletí, imunitní systém reaguje. And your immune system will save your life a million times a day. Ani o tom nevíte, ale takový imunitní systém vám zachraňuje váš pozemský život milionkrát denně. Right now. I třeba teď. Your immune system is helping your body to stay alive. Váš imunitní systém vám pomáhá, abyste zůstali naživu. If you would knock out your immune system now. Kdyby se dal vypnout, abychom ho vypli jako vypínačem. You would not see tomorrow. Tak už byste se nedočkali rána. It's just right now it's working. Pořád pracuje i teď. And we should make it work properly. We should make it work properly. A jde o to, aby ten systém fungoval správně. I mean, you know, on this picture, this man says, I don't want to be infected by this virus. Tady ta postava na obrázku svým gestem jasně ukazuje, nechci žádnou nákazu. That will maybe make damage to my immune system. A možná by mě to nějak zranilo. To my whole body. Poškodilo by to mé tělo. And weakens me. Oslabilo by mě to. But you know, we should do it in many cases. Je potřeba tohle gesto udělat i v jiné situaci. Not only with bacteria or bad viruses. Nejenom proti bakteriím a virům. There are sometimes things we throw into it's not good for us. Je mnoho věcí, které vkládáme nebo můžeme vkládat do našeho těla a neprospívají nám. And again, sometimes a vaccination makes sense. Jak jsem říkal, někdy očkování je na místě. But regularly use of it is ale not what pravidelné recommend. Užívání čehokoliv z očkování nebo léků nevede k dobrému. And especially if there is a high risk. A zvláště, když jsou tam vysoká rizika. We would try to go against these diseases in another way. My můžeme těm nemocem čelit jiným způsobem. I mean, isn't it amazing that God has saved his children in Babylon by the prayer? Je zajímavé, že Pán Bůh chránil své věrné v Babyloně prostřednictvím modliteb. I mean, he did not save them from the consequences of bad food. On je nechránil od následků konzumace špatné potravy. But from the situation to a cure. Ale on ji pro ně zajistil lepší situaci. He blessed Daniel. Požehnal Danielovi. And the chief servant. A také působil na toho vrchního dvořana. Open the door for Daniel that he can go through.
otevřel dveře, kterými bylo možné jít dál. Tohle to jsou věci, které můžeme získat prostřednictvím modlitby. Všimli jste si, že celá vlastně celá kniha Daniel, to je taková série modliteb. And that Ellen White and even Jesus recommends this book to read in the last days. Ellen Whiteová a dokonce pán Ježíš sám doporučuje tuto knihu pro poslední dobu. There must be a lot of treasures in the book of Daniel for us. V té knize Daniel musí být spousta pokladů pro nás dnes. I mean, God, he wants us to be a blessing to the world. Pán Bůh chce, abychom byli požehnáním světu. He wants to bless us and he wants to make us able to live a good life. Chce nám požehnat a chce, abychom žili příjemný život, hezký život. That we might be a blessing to others. Abychom byli požehnáním ostatním. A light in the world. Abychom byli světlem ve světě. Maybe a small light as you and I are. Možná takovým malým světýlkem, jako jsme my a vy. But enough for the people to see. Ale i to malé světýlko je vidět. And I'm sure if Daniel and his friends would be now among us, kdyby Daniel a jeho kamarádi byli dnes večer tady, we would recognize them. Myslím si, že bychom je poznali. I guess this were very loving people. Byli to mladíci naplnění láskou. They would not judge you. Neposuzovali by nás. But they would set a good example. Ale byli by dobrým příkladem. That even the kings might have a look. Dokonce i král jim věnoval patřičnou pozornost. And they would wonder. A divil se. Do you know that the Seventh-day Adventists are the most healthy population in the world? Víte o tom, že statisticky adventisté sedmého dne kdekoliv na světě jsou nejzdravější lidé? I mean, for example, in the United States, so the average dying age is so around 78 years. A průměrná doba dožití ve Spojených státech například je zhruba 70 let. If you drive to a town called Loma Linda, ale když navštívíte oblast Loma Linda, 95% Adventists. 95% adventistů. Keeping their life healthy. A pečují o své zdraví. You will find them with 95 years climbing up the highest mountains in the Rockies. Vidíte tam 95leté, nechci říct stařečky a stařenky, ale 95leté lidi, kteří běžně dělají vysokohorské výstupy. In Loma Linda you will find people they are more than 100 years old playing chess. Najdete tam lidi, kterým je více než 100 let a hrají šachy. They have a surgeon in the hospital. Je tam jeden chirurg v nemocnici. He's 97 years old, I think. Je mu 97 let asi zhruba. A neurological surgeon. Je to neurochirurg. There's no shaking. Vůbec se mu neklepou ruce. I mean, this is, and even the media in the United States will speak about this very town. A dokonce tomuto fenoménu věnovala pozornost i americká média. They ask, why are they so healthy? Kladou si otázku, jak je možné, že jsou tak zdraví. You know, they start the days with a prayer. Víte, oni začínají svůj den modlitbou. Personal devotion. Mají tu osobní pobožnost, jak se říká. Eat easy stuff. Jedí zdravé věci. Drink enough. Dostatečně pijí vodu. They have fresh air and mají tráví čas na čerstvém vzduchu. Enough rest. Také samozřejmě odpočívají efektivně. They do a lot of sports there. A věnují se aktivně sportům. And I mean, think about it, all Seventh-day Adventists in the world would take care of their life. Kdyby všichni adventisté na celém světě věnovali maximální pozornost svému životu a zdraví. What an impact that would be. Jaký by to mělo dopad? If the people would look at you. Na okolí lidé by se na nás dívali. How smart you are. Jak chytří jsme. How healthy you are. Jak zdraví jsme. This would be amazing. To přece není možné. But this is exactly what we see in the book of Daniel. Ale tohle to přesně vidíme v knize Daniel. And God wants this with our life as well. Pán Bůh chce tohle to prosadit i v našem životě. Because we are Abraham's children. Protože my jsme potomci Abrahama přece. Požehnám těm, kdo ti žehnají, a toho, kdo ti zlořečí, prokleji. Všechny rodiny země dojdou požehnání v tobě. God wants to bless us that we might be a blessing. Pán Bůh nám chce žehnat a chce, abychom my byli požehnání. And that's why he had given us his word. Proč by nám jinak dával své slovo? And I know that the most of you have read this completely. A já jsem si jistý, že většina z vás, kdo jste tady
tu knihu knih četli celou. And you know about the message. A znáte její poselství. You even knew Jesus himself. Poznali jste Pána Ježíše. You speak to him. Mluvíte k němu. You listen to him. Posloucháte ho. You know what he had done when he was on earth. Víte, proč se za nás obětoval. And the prayer will be your power, most powerful weapon. Modlitba je nejsilnější zbraň. Svými vroucími modlitbami víry můžete pohnout paží, která hýbe světem. I mean, if we will face a serious situation like Daniel and his friends, když budeme vystaveni situaci, podobné situaci jako Daniel a jeho kamarádi, God highly recommend us to go down to our knees. Pán Bůh nám silně doporučuje, abychom poklekli a modlili se. And gives us problem to him. Abychom předali ten problém jemu. We shall be true and faithful. My budeme věrní a pravdiví in the little steps. V těch malých kručcích. And he will make the big things. A on se postará o to všechno ostatní, ty velké problémy. So is God. Takový je Bůh. We do not know what he will do. My nevíme, co a jak udělá. But by prayer we can move his arm. Ale jak je tu řečeno, našimi modlitbami víry můžeme pohnout jeho paží. How often do you move his arm? Jak často hýbe paží? It's the best you can do for your life and for the society. Modlitba je nejlepší, co můžete udělat pro váš život a pro život všech ostatních. You know, all of us are made for to be a blessing for the world. My jsme tady, abychom se stali požehnáním pro ostatní ve světě. You shall not live your own life. Nežijeme život sami pro sebe. You shall be a light in the world. Máme být světlem ve světě. Just for the short time of your lifespan. Po tu krátkou dobu, co tady na světě žijeme. We will not grow very old. Protože se nedožijeme nějakého super vysokého věku. If someone will reach 100, it's a lot. I kdyby někdo se dožil 100 let, tak to je pořád málo. But the few years that you have, a těch několik let, které tu máme, we should be an example for the world. Máme být příkladem ostatním. Not to hide and not to avoid every problem. A ne, že bychom vyřešili anebo vyhnuli se všem problémům, but to face them in prayer. Ale abychom jim čelili s modlitbou. Like Daniel and his friends. Jako Daniel a jeho kamarádi. And the people will recognize us. A lidé si toho všimnou. And they will wonder about Jesus. A budou se divit, how powerful and mighty he is. Jak mocný je ten Pán Ježíš náš in your life. Ve vašem životě. And they will ask for him in their life as well. A budou vám klást otázky, jak je to možné. Because we will not judge the people. Protože my nemáme lidi soudit. We will be an example. Máme být příkladem. Amen. Amen. Shall we pray? Yes. Pomodlíme se společně a prosím, abychom povstali. Our dear heavenly Father, thank you so much that you have given us your holy scripture. Náš drahý nebeský Otče, děkujeme ti moc a moc za to, že jsi nám dal svaté písmo. It is so good to see what you have done with Daniel and his friends. Je úžasné sledovat, co všechno se stalo v životě Daniele a jeho přátel. They just act according to their conscience. Oni jednali podle svého svědomí. And put all their faith in you. A vložili veškerou svoji důvěru v tebe. And you are always faithful. A ty jsi vždycky věrný. You took care of them. Postaral ses o ně. Even if they were in Babylon. Postaral ses o ně i v Babyloně. And today our time is very similar. V dnešní době žijeme v podobném čase. And Babylon is all around us. Babylon je všude kolem nás. With all their fancy tricks. Se všemi těmi podvody a nástrahami. And their deceivements. A svody. But we want to ask you that you might give us the power. A tak tě prosíme, aby si nám dal moc a sílu. That we might stay strong in these days. Abychom byli silní v těchto dnech. Not get weakened by a bad lifestyle. Abychom nebyli oslabeni špatným životním stylem. But being an example to the world. Abychom mohli být dobrým příkladem ostatním. Please help us with the laws in the different countries. Prosíme, pomoz nám, ať žijeme v jakékoliv zemi. That your people might be safe. Abychom byli v bezpečí. If they do according to their conscience. Abychom žili podle našeho svědomí. Thanks that you will take care. Děkujeme ti za to, že o nás pečuješ. Here and in the world. Tady a kdekoliv ve světě. Because we are your people. My jsme tvoji lidé. And we want to ask you for a special blessing on us.
A chceme tě požádat o zvláštní požehnání pro nás. That we can bring this blessing to the world. Abychom mohli nést to požehnání ve světě. That a lot of people might see what a loving and good God you are. Aby mnozí lidé mohli vidět a vnímat, co všechno dokáže milující Bůh. For your glory. Pro tvoji slávu. This is our prayer in the name of Jesus. To je naše modlitba ve Ježíšově jménu. Amen. Amen.